Ahoj, vítám vás u další recenze Deskofobie. Dneska si budeme povídat o hře Captain Sonar, kterou vydává firma Matagot. Tato hra je určena pro 2 až 8 hráčů, zhruba od 14 let věku. Herní doba se pohybuje kolem 45 minut. Nejprve se podíváme, jak se to hraje. Ve hře Captain Sonar se stáváte členem posádky elitních důstojníků, kteří mají za úkol velet jedné z ponorek. Ve světě zuří další ekonomická válka a vzácné kovy obsažené v horninách na dně oceánu se staly středem zájmu velmocí. Vy se svou posádkou bojujete o nadvládu nad podmořskými hlubinami. Každý z členů týmu má konkrétní post a je zodpovědný za provoz určité části plavidla, ale jako posádka musíte spolupracovat a hlavně komunikovat. Jedině tak možná přežijete a splníte svou misi. Pokud se chcete nejdřív seznámit se hrou, můžete zvolit tahovou variantu. Ale pravý Captain Sonar se hraje v reálném čase, kdy má tu správnou atmosféru. Hra je určena pro 2 až 8 hráčů, kteří se rozdělí na 2 skupiny a v rámci skupin jim budou přiděleny důstojnické pozice. Ve hře 8 hráčů má každý člen týmu jednu pozici. Vodítko pro přidělování funkcí v menším počtu hráčů naleznete v pravidlech. Posádce velí kapitán, který je zodpovědný za řízení lodi a koordinaci posádky. Na desce před sebou má mapu mořské oblasti, ve které se ponorka nachází. Vydává jasné a zřetelné povely ohledně směru plavby a zakresluje příslušné pozice na strategickou mapu. Také vydává rozkazy ohledně kladení min, vypouštění torpéd a dronů, aktivace sonaru a tichého chodu a v nouzi i k samotnému vynoření ponorky. To vše na základě doporučení prvního důstojníka, který má na starosti uvádět do provozu jednotlivé ponorkové systémy. Jakmile jsou třeba drony, torpéda nebo sonar připraveny k použití, oznámí to kapitánovi. Strojník sleduje a zaznamenává selhání vznikající při pohybu ponorky. Ta mohou v konečném důsledku způsobit přímé poškození, ale nejčastěji jen vyřadí z provozu jednotlivé systémy, o čemž musí strojník informovat prvního důstojníka. Pokaždé, když kapitán oznámí a uskuteční pohyb určitým směrem, vyznačí strojník odpovídající poškození v reaktoru nebo hlavním okruhu. Ten má naštěstí schopnost sám se opravovat ve chvíli vyřazení všech 4 symbolů na dané spojnici. Reaktor se dá nejlépe opravit při vynoření ponorky. Naprosto nepostradatelným členem posádky je radista, který odposlouchává povely kapitána nepřátel. Na své desce s mapou má položenou folii, kterou může volně posunovat a podle zakreslené trasy se snaží nepřátelskou ponorku lokalizovat. Na základě svých záznamů a analýz poskytuje kapitánovi rady ohledně vysílání torpéd a umístění min. Každý z členů posádky má svou funkci, ale společně pracují jako jeden muž. Ponorka Sea Wolf se pohybuje nepropustnou temnotou na dně oceánu. Kapitán vydává povely. Sever, sever, východ. V tu chvíli první důstojník hlásí. Torpéda nabita! Radista ještě provede poslední výpočet a hlásí kapitánovi cílovou pozici. Torpéda na E5. Všichni napjatě vyčkávají. Kapitánovi nepřátelského plavidla Unicorn 42 po čele stéká pot. Nepřímý zásah, máme další poškození. Ze strojovny přichází naléhavé upozornění. Torpéda a drony mimo provoz. První důstojník hlásí. Možná aktivace tichého chodu. Tichý chod, zvolá kapitán. Všichni strnou a ponorka tiše pluje temnotou. Ještě mají šanci na záchranu. Konec hry nastává ve chvíli, kdy jedna z ponorek utrpí 4 poškození, je zničena a její posádka prohrává hru. Vítězí posádka nepřátel.
Kapitán Sonar je rozhodně party hrou a u těch obvykle platí, že čím více lidí kolem stolu, tím větší zábava. Tady je to malinko složitější, protože Kapitán Sonar je plnohodnotně hratelný pouze v 6 či 8 hráčích. Každá ponorka vyžaduje obsluhu všech svých systémů a v menším počtu hráčů někteří musí obsluhovat více pozic. A to není tak zábavné, jako když se můžete soustředit na jeden svůj úkol. Samotné pozice jsou velmi rozdílné a řešíte specifické problémy. Všichni v týmu ale musí komunikovat, aby vše fungovalo a měli jste šanci na potopení nepřátelské ponorky. Nejvíce práce má určitě kapitán. Ten musí mít přehled o dění na celé ponorce a zároveň činí důležitá strategická rozhodnutí za celý tým. To je určitě velká odpovědnost a ne každému hráči bude vyhovovat. Na druhou stranu takový první důstojník ten toho nemůže moc pokazit a tento post je vhodný zejména pro nováčky, kteří ještě na mořském dně nestrávili mnoho času. Jednotlivé pozice si mezi sebou hráči můžou rozdělit podle osobních preferencí, ale dovedu si představit, že v nějaké skupině by to mohlo být středem konfliktu. Na některých pozicích není tolik činností, ale na jiných na vás závisí chod důležitých systémů a jednoduše můžete zkazit hru všem ostatním. Tady je potřeba ještě jednou zdůraznit, že se jedná o party hru a měli byste k ní přistupovat s nadhledem. Jedna partie zabere kolem 30 minut a tak obvykle není problém se na velitelském můstku prohodit a zkusit další hru. Také je dobré podotknout, že hra se hraje v reálném čase, ale obvykle to neznamená, že musíte stihnout to, co musíte, v co nejkratším čase. Hra vůbec nepůsobí tolik hekticky, jak by se na první pohled mohlo zdát. Komunikace mezi posádkou je naprosto stěžejní, nejen pro vítězství, ale i pro průběh celé hry. Proto se Kapitán Sonar moc nehodí do rušného prostředí. Jedno přeslechnutí může znamenat fatální nedorozumění. Určitě chválím množství obsahu. Za své peníze dostanete nejen originálně fungující hru, ale spoustu map a scénářů, a to nemluvím o tom, že je k dispozici i rozšíření, které posouvá hru ještě o něco dál. Kapitán Sonar je velmi zajímavou party hrou a věřím, že pro spoustu hráčů i tou nejparty hrou. Její nevýhodou je právě závislost na správné skupině, počtu hráčů a na vhodném prostředí. Jo, a fixy. Fixy mají určitě tendenci vysychat. Až vám dopíšou, tak si bohužel budete muset koupit nové, ale Sonar za to určitě stojí. Pro mě je to jedna z mála party her v reálném čase, které mě opravdu baví a pozvánku k plavbě neodmítnu. Já vám děkuju za pozornost, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj.